Jakože budeš hledat balík klonů po světě. Ona taky může být přeplněná, víš. To je poslední den vlastně, kdy je to za 10 korun, takže... Jako jak je to nechci kecat, ale kde by se slyšet, jako všechno. Kde se slyšet pár noc, jako no? Notebook.
stojíte jak pipky. Nebudete teď mě narostat, nebudu furt dávat to pozor půl hodiny. Mm-hmm.